Ahoj lidi, zdraví vás český všeználek u nového videa. A v dnešním videu se zaměříme na životní příběh jednoho, myslím, docela slavného, známého francouzského herce, který hrál například v četnické sérii Četník ze Saint-Tropez. Určitě minimálně tři čtvrtě znáte. Potom taky, teď nevím úplně přesně, ale jak tam byl ten obchod, hrál. A v mnoha dalších. Nejedná se o nikoho jiného, než o francouzského herce Michela Galabru. Takže Michel Galabru se celým jménem jmenuje Michel Louis Edmond Galabru. Narodil se 27. října 1922 a bohužel zemřel 4. ledna 2016, tedy před 8 lety. 8 lety a už kousek, bohužel. A byl to tedy francouzský herec. Objevil se ve více než 250 filmech. To je podobný jako Louis de Funès. Nevím, jestli míň nebo víc, teďko nevím. Spolupracovalo s režiséry jako Bertrand Blier, nebo Blier. A o tom bychom si mohli v jiných videích, ale příští video bude asi na Louis de Funès. Taky známý. Pak spolupracoval s Costa Gavrasem, Luc Bessonem a Jean-Lucem Godardem. Je taky dobře známý právě ve spolupráci s Louis de Funèsem. Právě v Četníkovi ze Saint-Tropez. A v jiných filmech, ještě myslím, že jich pár bylo. A vlastně Četníku to se právě několik dílů Četníku, Sežení Četnice a tak dále. Spolupracovalo s herci jako Ugo Tonizo a Tognazy a Michelem Serrautem. Vlastně jeho filmografie začíná v roce 1948 snímkem La Bataille du Feu. Role tady koukám extra hasič nějaký. Hrál a postupně přes Četníka, Velký bazar, to byl ten obchod, jak jsem říkal na začátku, já jsem si nemohl vzpomenout Velký bazar. A další, jako třeba Kočka, velká role taky, hezká. A mnoho dalších a pokračuje to. Jeho posledním filmem byl film Otevřeno v noci. Ten byl vydaný 2016 až po jeho smrti. To byl jeho poslední filmový počin. Získal v roce 1977 Césara za nejlepšího herce za stvárnění Josefa Bouviera ve filmu Bertranda Taverniera Soudce a vrah. Takže můžeme ještě takto poblahopřát. Já jsem se rozhodl, že když teda jsme si říkali o těch Četníkách ze Saint-Tropez, že by jsme to rovnou mohli spojit i se zajímavostmama o tomhletom filmu. Bude každý díl zvlášť, takže se nebojte, ještě budou vydány další videa.
A máme tu první zajímavost. Při finálním zátahu na nudisty má většina nudistů opálené plavky. Ale žena, která brzdí jakoby před klišotem, má kalhotky v tělové barvě. Druhá zajímavost. To nebudu říkat. Sekvenci v autě s jeptiškou natočil tehdejší kaskadér Gilles Delamere. Pod slavnou písní z filmu Du Saint-Tropez jsou podepsáni Raymond Lefebvre, skladatel a dirigent, Paul Mariaud a zvukový inženýr, majitel nahrávacího studia v Paříži, zpěvák, hudebník a umělecký ředitel André Alet. Ve Francii vzniklo naturistické hnutí propagující nudismus v meziválečném období, ale mohlo se projevit jen v uzavřené komunitě, jakoby uzavřené skupině. Pro většinu ostatních francouzských nudistických pláží to bylo povolené až v roce 1956, 6 let před natočením filmu. Nahánění naháčů ve filmu souvisí tedy jen s tím, že byly na místech, kde naturismus povolen nebyl. V 80. letech s příchodem tzv. Sexuální revoluce se pravidla ještě uvolnila. Čtveřice řadových strážníků na stanici dostala přisouzena křestní jména jen z poloviny. Albert Belrot, kterého hraje Christian Marin, a Lucien Fougas, to hrál Jean Lefebvre. Svou okolností právě vítají Ludovika Krišota, když přijede do Saint-Tropez, tak ho tam hned uvítají. Závodčí Tricard, kterého hraje Guy Grosson, a Berlicot, kterého hraje Michel Modo, museli si vystačit pouze s příjmením. Na jachtě Olnikon, jestli víte, jachta, podle mě, no, patřící zlodějům, tam je zavěšena panamská vlajka. Jean Giraud využil pro davové scény vlastně jako statistu i některé přátelé, kteří byli v Saint-Tropez na dovolené. Později velmi populární herec Patrick Lafont se ve filmu objevil v roli mladého playboye, který s Nikou tam jezdí v tom autě, jak ho potom hledají, jak je v tom ten obraz. Jo, zpěvák herec Fernand Sadou se představil jako venko instruktorem. Dal se schlenou tváře režisérů Clauda Chabrova a Rogera Vadima, producenta Raoula Levyho, a sami sebe si zahráli i místní četníci. Celá série se natáčela na Azurovém pobřeží. Natáčení odstartovala scéna honu na nudisty. Ford Mustang byl v tomto poprvé představen ve Francii. Když Louis de Funès slyšel náš český hlas Františka Filipovského, který u nás daboval Louis de Funès, taky o něm bude video. Slyšel tady Louis de Funès a řekl si, že to je jeden z nejlepších hlasů na celém světě, který mu propůjčuje. Četnická stanice v Saint-Tropez se stala
v 60. letech nejfotografovanějším místem v Saint-Tropez a v celém Saint-Tropez a právě vděčí za slávu téhle filmové sérii. Tak ještě si dáme 3 zajímavosti a pak si uděláme závěr. Role strážměsta Ludovika Kryšota byla původně nabídnuta velice tehdy populárnímu komikovi Derry Cowlovi a Francisu Blanchovi. Oba odmítli, proto i režisér jen tak z nouze, režisér Jean Giraud to právě oslovil tehdy ještě ne až tak známého Louise de Funèse. Film ve Francii navštívil téměř 8 milionů diváků, což je z hlediska návštěvnosti po Velkému flámu a Smolaři 3. nejúspěšnější snímek. Louise de Funèse. A poslední zajímavost tu máme. Za první díl dostal Louis de Funès honorář 90 000 franků a v 4. díle dostal už 2,5 milionu. Takže tohle bylo vše zajímavostí a my jdeme na závěr. Doufám, že se vám o Michel Galabru video líbilo. Určitě tu zanechte odběr, když taky like a ať vědím, že vás to baví, ať je tu co nejvíc zhlédnutí. Takže doufám, že vás Michel Galabru oslovil, doufám, že jste se dozvěděli něco nového, zajímavosti o filmu Četník ze Saint-Tropez, doufám, že vás taky zaujali. No a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a u dalšího videa ahoj.